Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak násobit jednočleny. Mám tady jednočlen 5b na druhou a jednočlen 3bc. Jak se násobí? První, co musíte vědět, je, že budeme násobit číslo 5 a číslo 3. 5 krát 3 je 15. Dál musíme vyřešit ty neznámé. Mám tady b na druhou a b. Vy byste měli vědět, že b na druhou krát b, neboli b na první, je b na třetí, a to proto, že tyto čísla neboli mocniny sčítám. A 2 plus 1 rovná se 3. Já rozumím, že vy tam jakoby tu jedničku nevidíte, ale my tam nepíšeme. Když tam nic není, tak je to jako B na prvou. Takže B na druhou krát B je B na třetí. Dále zde máme C. V tomto jednočlenu není, je pouze tady, nemám ho s čím násobit, ale zapomenout na něj nesmím, takže do výsledku ho dopíši. Správný výsledek je tedy 15b na třetí c. Tak jdeme se podívat na další příklad. Postupujeme obdobným způsobem. Zde máme trojku a zde minus sedmičku. Spočítám tedy nejdřív 3 krát minus 7. 3 krát minus 7 je minus 21. Dál. Zde mám A a zde A nemám, proto pouze do výsledku A opíši. A poslední, co zde máme, ještě jsme neřešili, je písmenko B. Opět nemám ho s čím násobit, tak ho pouze dopíši. Další příklad. Máme zde 4x na druhou y krát 8yz. Tak jako v předchozích případech, nejdřív řeším 4 krát 8. 4 krát 8 je 32. A jdeme na písmenka. Máme zde x na druhou a zde x není. Proto pouze opíši x na druhou. Dál, zde mám y a mám ho i tady. Pojďme si tedy spočítat x na prvou krát x na prvou, tedy y, jo? Pochopitelně y na prvou krát y na prvou. A podle pravidla mocniny sčítám, bude tedy y na druhou, protože 1 plus 1 jsou 2. A ještě to není všechno, mám tady třetí písmenko, nesmím na ně zapomenout, dopíši do výsledku z. Další předposlední příklad. Opět budeme násobit minus 80 krát minus žádná celá pět desetin. Takže máme minus 80 krát žádná celá 5. Obě dvě čísla jsou záporná. Mínus krát mínus, mínus krát mínus. Si snad pamatujete už, že je plus, takže už vím, že výsledek bude kladný. A teď kolik? 5 krát 0 je 0, 5 krát 8 je 40. 0 krát 0 je 0 a 0 krát 8 je 0. Podtrhnu, výsledek 400, pozor, jedna desetina, jedno místo za desetinou čárkou, takže jedno místo za desetinou čárkou dopíši i do výsledku. Plus 40. No a jdeme řešit opět neznámé. Zde mám m na sedmou a zde mám obyčejné m, tedy m na první. M na sedmou krát m na první je m na osmou.
M na osmou tedy dopíšu do výsledku. Dále zde máme neznámou N, a sice N na pátou krát zde N na třetí. N na pátou a N na třetí, protože mocnitele sčítám, je N na osmou. Dopíšu do výsledku N na osmou. Podívám se, jestli jsem na něco nezapomněl. Na nic jsem nezapomněl. Můžu jít na další příklad. Uděláme si tady trošičku místa, aby se nám tady lépe počítalo. Máme zde minus dvojku, desítku, ale z čísel i čtyřku. Pojďme tedy vynásobit tyto dvě, teda tyto tři čísla. Už tam nejsou dva jednočleny, ale tři jednočleny. A minus 2 krát 10 je minus 20. A minus 20 krát plus 4 je minus 80. Píši tedy zde minus 80, ano. A jdeme na písmenka. Měkké i na prvou. Krát i na třetí. A i tady mám i. Krát i na sedmou. Opět platí to samé pravidlo. Budeme sčítat. 1 plus 3 je 4, plus 7 je 11. Do výsledku tedy napíši i na 11. Dále tady máme písmenko J. Máme ho zde. Takže J na prvou. Máme ho zde. To je J na čtvrtou. A dále zde už písmenko J nemáme. Do výsledku tedy dopíšeme J na pátou. Zde mám ještě písmenko K na druhou a zde písmenko K na druhou a K na prvou je K na třetí, proto do výsledku dopíši K na třetí. Kouknu, zkontroluji, jestli jsem vyřešil všechno, jestli jsem nějaké písmenko nezapomněl. Vypadá to, že nezapomněl, takže máme všech pět příkladů spočtených a co je hlavní, máme spočtené dobře. Tak, doufám, že jste pochopili, pakliže ne, pak mě vyhledejte ve škole, já vám s tím rád pomůžu. Mějte se.